ceně. Tak je hodně. Zůstal. Stopa. Ještě klidně na delší. Leží, Barišku, leží. Rychlej. Stopa. Nepůzdovou. Výborně, Bary. To bylo ono. Super. Srovnej ho. Teď je to dobře, Bary. Dobře, podívej se, kde ho máš. Nevadí tak. On je celý divej po té tlačenci. Ukaž. No. Tak, zase mu něco dopředu. Ukaž. Ne, tohle mu nedělej. On to bere jako buzeraci. Jo. Tak to s ním zkusíme mimo. Výborně. Ne. Lehni. Stopa. Jen tak tak, viď. Jo, ale už si všímáš. Tak, ještě opust na další. Super. Protože on ví, nevadí, se srovnej. Tak, tak zkusíme toho naklikat, no. Jestli to pomůže. Tak. Teďka ho nebuzoruj takhle, jak stojíš, jak on má půst. Takhle půst. Stopa. Tak, tak. Víš, aby tam neměl furt jenom buzeraci u toho předmětu. Ne, ne, nederikuj ho. Pochval. To je dobře, Barišku. Tak. On si zrovna zvednul hlavu. Ne, zrovna zvednul hlavu. Pomalej, nepouští ho tak rychle, ho neběhej za ním. To nečekáš, veď? To je překvápko, Barunko. No.
nepouští ho, neběhej za ním. Brzdí ho. Brzdí ho. Nesmí tohle dělat. Tak. Tak. To je ona, když jde hezky, jak se trošku zjemnit. Výborně. Výborně, paša. Víš to, to je prostě, on když čuchá, tak nemá problém. Zase neběhej za ním. Super. Konec? Tak. Šikovnej. Pochvalu za to klidně. Dobře, Baryšku. Tak. Kulka seš. Tak, a klidně ho pošli, zase ho pošli klidně. Stopa. Tak, to je ono. Když tam máš pamlsky, tak on se nerozběhne nikam pryč. Výborně, zase, když čuchá, už odpočívá. Barunko, co